Peggy 18. Zdar, já vás po delší době zase vítám u další Let's Play série, a to na hru Evil Within. Evil Within jsem měl vyhlídnutou už delší dobu, ale bohužel jsem čekal na český překlad. Už jsem se dočkal a český překlad pro nás připravil známý překladatel Mrazík. A tuhle češtinu si můžete stáhnout na jeho stránkách, takže neváhejte a určitě si ji stáhněte. Tak. Bohužel tenhle part první natáčím už po druhý, protože se mi tam vyskytla nějaká chyba se zvukem. Že v době načítání se mi vlastně zpomalil zvuk. A vlastně ten zvuk byl jako spožděný, takže to zkusím teďka přeskočit, takže jenom já dám takhle novou hru. Ano, jsem si jistý. Tu světlost já ještě přidám. Takže to je takhle, protože ono to bylo... To křeslo mi sere už, ty vole. Už i předtím. Tak, dáme takhle na 90, protože ono to potom bude tmavší na tom YouTube, protože ten YouTube nevím, co s tím dělá. Co si to dělá, to video si upravuje podle sebe, nebo já nevím. Takže dám takhle, ale abyste viděli, že budu hrát na tu těžší obtížnost, abyste mi věřili, tak... Dám takhle... Tak a nyní si vychutnejte první intro, nebo první cutscénu. Vlastně já jsem to už viděl několikrát, takže můžu říct, že vlastně tu ty detektivy vezou z předešlého případu rovnou do dalšího případu. Jak můžete se dočíst, tak vlastně dostali hlášení z nedalekého sanatoria, kde zmizelo pár pacientů. Nezmizelo, ale... No vlastně asi jo, zmizelo. A my to jedeme prověřit, takže... Tady... Ulízanej Polish Joseph, který vypadá, že leští spíš tušky někde v kanceláři. Vypadá spíš jako... Kenny. Samozřejmě Ken od Barbie. No a tuta číče vypadá celkem v pohodě. Oh, tady nějaký první nevole se staho. Už je jasný náznak nějaké paranormální aktivity. Slečna Kidmanová. Tak se jmenuje. Tak, jsme na místě. Tady je detektiv Castellanos, který vypadá spíš jako beznovomezný od nádraží, protože ten jeho uchlastaný ksicht a strašný baloňák ala detektiv Colombo. Vypadá docela strašně, no. Connelly, contact dispatch and let them know what's happening. Joseph, Kidman, you're with me. Ale Kidmanová má docela dobrou prdel. To jo, to ona jako jo. Tý si nedá nic vypřít. Takže jsem zkoumal takhle na dešti tu její pěknou bílou halenku, bohužel. Bohužel je tam vidět jenom černá podprsenka, takže toho moc neuvidíte. Tak a dostáváme se do první kapitoly, která má název Nouzové volání, což úplně je zjevný, protože tady na tom parkovišti nebo na tom kruhovým objezdu nikdo není. Je tady spousta policejních aut, ale nikdo tu není. Jak parťák informoval, tak tady nenechali ani žádný zbraně. A nyní se dostáváme tady do toho blázince nebo sanatoria, který na první pohled vypadá dosti staře, takže určitě bude mít nějakou minulost. Ale architektury...
a kurní, jak si to seru na to, vole, nebudu to říkat. Prostě to vypadá staře. A je to. Tady budu žbrblat nesmysly. No, jdeme dovnitř. Bohužel. Smells like blood. All right. Stay sharp. Stay sharp, Mr. Kenny. Kenny from Barbie. Don't let anyone else through this door. I can be an extra set of eyes. We don't know what's happening here. You're a backup. Okay. Slečna Kidman, Nicole Kidman je naše záloha. To je ale bordel, ty vole. Plno mrtvo. Žádní policajti, ale. Cinematická kamera. Dodává ten pravý šmak téhle atmosféry. Tak. Are you injured? What happened here? Can't be real. Ale je to pravda, hochu. Ruvik. I've got him. The security cameras might tell us something. Ruvik bude asi nějaký zlo, pravděpodobně. Takže zkontrolujeme kamery. Check the camera. Oh. What the hell? Tu to znáte určitě z traileru. Cripple, co se teleportuje? Čak. A je to. A jsme polapeni. Dostáváme se do dost prekérní situace, protože probudit se v takovémhle stavu, to asi není dobrý pocit. Jste sami, nevíte, co se stalo vašemu parťákovi. Jestli už je mrtvý nebo není. Nevíte nic. Ještě když na vás koukne takovýhle žalud s obojkem. To tomu moc nepřidá. No tak se trošku seznámíme s prostředím. Zdá se, že jsme někde v nějaký části toho sanatoria. Počítám někde ve sklepě. Kde si tady ten udělal svoje nějaký hnízdečko lásky. No. Tak opakovaně se rozhoupet. Opakovaně zmačknout space. Takže sebereme ten nůž. Tak. Odřízni to, ano. A jdeme něco dělat. Tak. No, ty jsi tak naivní, že si myslíš, že ti zůstane zbraň, jo. Tak to ne, hochu. Takže rovnou dostelt, pokleku. Ano, máme tady plížení. Tuhle část si vybavuju hlavně z toho prvního dema, který byl myslím na E3. Zrovna tuta pasáž s tím vyžraným kriplem, kterýmu lidský maso zdá se nedělá žádný problém. Tak, tady budem ku ty dveře. Cvak. A jeď bomby. Utíkat nemůžeme ještě. Takže půjdeme pěkně pomálu. Hra se nám uložila.
No ty vole, pěkný sklad tady má, ty vole, nebo to bylo nějaký jatka, ale v sanatoriu jabka to je blbost, no. Tady ten drát jsem viděl už hodněkrát. I to jak tam přiběhne rychle. Dobře, utíkej, Castellano, utíkej. Honí tě Magor velikej. Běžíme. Na konec chodby. Au. No. A co se nestane? Ono nás chce rozšmelcovat, takže Castellano, musíš dopajdat nikam tam do prdele. Tak. Musíš dopajdat tady do toho poklopu. Tak. A s kluzavkou rovnou do sraček. Oh shit. Ty vole, by mě zajímalo, kdo tuto financoval, ty. Oh, tak. Šup do bazénu. Tak hochu, myslím, že tohle si můžeš odškrtnout ze seznamu věcí, který chceš udělat. Jo. Takže já vylezu tady dlenst. Pěkně. A jelikož vím, co mám tady dělat. Jelikož to natáčím po druhé, protože se mi tam vždycky posral ten vzduch. Ne vždycky teda. Jednou se mi tam posral ten zvuk. Tak doufám, že už to teďka bude v pohodě. Já se to dělo jenom kvůli tomu načítání té hry. Ach jo. To dokáže člověka nasrat. No. Na tom tak nezáleží. Hlavní je, že teď jsme se dostali do nějaký kanalizace. Určitě pod tím sanatoriem. A nyní jdeme přímo za nosem. Za nosem ven. Musíme se dostat ven. Tady si přečteme nějaký dopis. To se za chvilku dozvíš. Tak, tady to číst nebudu, to už mám přečtený. Jedeme zvěř. Ale zdovole, to je dobrý. Zajímavý je, že ještě jako jsem v žádný hře neviděl, že by nás někdo takhle zranil a že jsme pajdali. Že jsme takový jako nemohoucí. Takže zdá se, že ta hra se s náma asi nebude srát, tyjo. Jako v jiných hrách. Když si člověk vezme třeba jenom tabletku a je mu zase hej. Tak tady to bude asi ostrý. Takže zpátky do reality. No. Tak. Tady zmáčknout čuflík. Yes. Další checkpoint. Profil. Já jsem si taky všiml, že z té rány krvácíme. Takže vlastně, když jsme zraněný, tak nás to může prozradit. Což je docela dobrý, jo. Sice jako v náš neprospěch, ale dává to smysl. No. Chudák, ty vole. No, teďka po nás je ten žalud zase. Nevím, jak se sem dostal tak rychle, ale já zalezu hned do ty skříně, ať to nebudu prodlužovat. Schovám se a počkám, dokud ten žalud neodejde. Pohybovat myší, no to myší moc pohybovat teda nejde. Ale připomíná Aliena Isolation. Tam jsme se taky hodně schovávali ve skříních. A je třeba taky Outlast. Tam taky. Tam po nás šlo podobný prase, pokud si dobře pamatuji. Tak co, chu?
No, konečně táhnu do prdele. Takže vylezu ven. Tak. Teďka tady ten kretén nás bude hledat. Takže já si zalezu sem. Seberu flašku. Takhle jí mrsknu tále. Ten creeper se tam půjde podívat. A já si zatím tady odběhnu na oběd. Táhni do hajzlu. Já už jsem dávno za kopečkama, vole. Ty naivní hajzle vyžranej. Tak, to bylo rychlý. Otevřít dveře. Otevřít další dveře. A táhnout do prdele. No, samozřejmě se teleportoval rychle k nám, takže se chudák naskriptoval. No dělej, Castellano, zvedni tu tvoji italskou prdel. Dělej. No, tak máme tady poslední cutscénu. Fuck you, asshole. No. A to by asi myslím na úvod stačilo. Byl to rychlej úvod. Protože jak jsem říkal, už to natáčím po druhý. Takže od dalšího dílu to bude absolutně z prvního pohledu. Takže já se s vámi loučím. A jo, a pokud se vám tohleto video líbilo, můžete ho podpořit lajkem či komentářem. Nebudu se vůbec zlobit, takže zase u dalšího dílu. Zdarec! Joe.